Pavla Fischera jsem poznal před mnoha lety v prezidentské kanceláře Václava Havla, kde jsem občas byl hostem a to byl člověk, který na mě okamžitě zapůsobil, protože vypadal velice mladě a bylo vidět, že prostě jako v té hlavě něco má. No a pak jsem ho jsem ho nesledoval, já někoho nesleduju, to dělají jisté a... Takže když, se, když jsem se dozvěděl, že se přihlásil, že bude kandidátem na prezidenta, tak se mi vlastně ulevilo, protože já z toho měl takový... Já jsem sice životní optimista, ale měl jsem z toho přece jenom trošku strach, že nikdo nebyl. A najednou se tady objevil člověk, který to řekl, pomenoval to a mě se ulevilo. Takže on mě zbavil těchto starostí a teď je to na něm, na mě to už není.